Firma Dominikánská 8 se bez vaší podpory neobejde. Pokud vám naše činnost připadá smysluplná, pomůže nám i 20 koruna se shlédnutí videa. Předem vám děkujeme. Tak dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás v Dominikánské 8 na rychlo zorganizované debatě Mír a mírotvůrci. Ten nápad přišel poté, co jsme si vyslechli tiskovou konferenci hned po skončení prvního kola prezidentské volby. A myslím, že včerejší debata na ČT1 obou prezidentských kandidátů doložila aktuálnost tohoto tématu. Je to téma nejenom politické, ale taky společenské a duchovní nebo teologické, takže proto jsme taky pozvali takové široké spektrum hostů a moderování se laskavě ujala paní Karolina Koubová, které tímto děkuju a zároveň předávám slovo s prosbou, aby představila naše hosty. Je mi potěšením, že to s vámi mohu být, i s vámi, kteří jste přišli, a s našimi hosty u tématu mírotvůrci. Jak říkal Benedikt Mohelník, to téma nabylo na aktuálnosti právě i v souvislosti s prezidentskou kampaní. Začalo se v České republice ozdívat volání po míru a konci války, což o to mír chce asi každý. Otázkou zůstává, jaký mír a za jakou cenu. Kdy je mír cesta, kdy se z něj stává slepá ulička, kdy nastává čas, aby utichly zbraně a ke slovu se dostala diplomacie. Tak to všechno budou otázky naší následující diskuze s mými hosty, zatím dvěma, ale připojí se pan biskup, jak bylo řečeno. Takže vítám pana profesora Jana Rychlíka, historika z Ústavu českých dějin Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, odborníka na moderní dějiny slovanských národů. Dobrý večer. Dobrý večer. A redaktora Hospodářských novin Ondřeje Soukupa, který se dlouhodobě zabývá ruským a postsovětským prostorem. Vítejte, Ondřej, dobrý večer. Dobrý večer. Tak nemůžu se na úvod nezeptat, jak vlastně v současnosti vnímáte to aktuální volání po míru, Jan Rychlík? No, vnímám ho negativně, je to demagogie samozřejmě. My se nemůžeme ptát válka nebo mír, to je idiotská otázka, to je jako kdybyste se ptali někoho, jestli chce být zdravý nebo nemocný. Každý chce mír, to je jasné, jenom člověk duševně nenormální nebo nějaký zvrhlík chce bojovat. Takový případ samozřejmě má být vyšetřen psychiatrem, ale to neznamená, mír nemůže znamenat kapitulaci, a nemůže znamenat, že nebudeme odporovat zlému. To takový mír nikam nevede, to je zrada. A já si tady dovolím ocitovat z Karla Čapka z Bílé nemoci. Není důležité, kdo to tam říká. Kde maršál říká, že já říkám, že vítězná válka je lepší než shnilý mír. A ještě bych si dovolil jeden citát. Na jaře 1939 polský ministr zahraničních věcí Josef Beck promluvil v Senátu, aby odmítl německé požadavky na oddání polského koridoru a zmocnění se svobodného města Gdaňska. A tehdy také se volalo znovu po míru, tak jako v roce 1938. A on řekl, mír je velká věc, a naše generace, která prožila velkou válku, si pevně mír zaslouží. Ale jsou důležitější věci, než je mír. A to je naše svoboda a naše čest. A já to vnímám taky tak. Tak to je i ten historický pohled od pana profesora Rychlíka a na tu současnost, na to, v jaké fázi konfliktu války na Ukrajině jsme a jestli je na místě volání po míru, se ptám už Ondřeje Soukupa. Tak já myslím, že volání po míru není a priori něco špatného, jak už tady jako ostatně mnohokrát zaznělo. A je možná, jako je to pro nás i příležitost vlastně se bavit o tom, jaká je podstata té války a jakým způsobem toho míru,
lze dosáhnout. A když už tady zazněla bílá nemoc, tak já jsem si vzpomněl, jak loni v létě jedno divadlo, myslím, že to bylo v Čeliabinsku, připravovalo premiéru právě bílé nemoci, jako někdy na červen, a pak to jako zrušili s tím, že se omlouvají, ale patrně není na to ta správná doba. Takže jako myslím si, že i jako určitá část té ruské společnosti vnímá, že nebo jakou roli jejich země, jejich prezident hraje v tom konfliktu, když to srovná s tedy dílem Karla Čapka. Měl jste třeba i nějaké reakce od svých známých v Rusku na to, na ten aktuální vývoj, kdy prezidentský kandidát v debatě v České televizi tedy na otázku, pokud by bylo napadeno Polsko nebo Pobaltí, jestli by mělo Česko vyslat své vojáky, odpověděl určitě ne, na pomoc spojencům. Pak samozřejmě Andrej Babiš to vysvětloval na Twitteru i pro Českou televizi, pro ČTK, že v žádném případě nechtěl spochybnit a nespochybňoval naše alianční závazky. Ale měl jste na to nějaké reakce, Andrej? Zatím jsem neviděl. A ono pravda je, že vlastně v ruských médiích lidí, kteří by dokázali prostě si vzpomenout, jak se jmenuje bývalý český premiér, jako není mnoho. A snaží se to vlastně nějakým způsobem jako rozklíčovat. Já po prvním kole mi volalo několik jako ruských kolegů a zejména ta média, která jsou prostě v Rusku, byť jsou třeba jako máme Radio Business FM, které jako se snaží být jako striktně jako neutrální nebo velmi jako opatrné, tak tam bylo cítit, jak říkají, no dobře, tak generál na to chápem, to je jasné, no ale ten Babiš, ten by nemohl být jako lepší pro to Rusko. Já jsem říkal ne, jako v zásadě ne, aha, no tak asi ne, no. Takže jako není tam nějaká jakoby bezprostřední reakce, jakkoliv si myslím, že ten jako příběh o tom, že podívejte se, tady nějaký konečně prostě evropský politik řekl, že je proti válce a oni ho prostě teďka tam zašlapávají do země a tak dále, tak to zase se s největší pravděpodobností někde objeví, byť si myslím, že ne úplně v tom mainstreamu, protože ten mainstream prostě Česku nerozumí a v zásadě ani rozumět nechce. Co nám říká historie, pane profesore Rychlíku, o tom, jakým způsobem se dohaduje mír a jakým způsobem se dohaduje mír s Ruskem? Já především jako historik si říct, že světový mír je iluze. Nic takového neexistuje, existovat nebude. Já, byť u historika to není obvyklé, tak na střední škole mým oblíbeným předmětem byla matematika. A z algebry víme, že některé rovnice vyšších stupňů v oboru reálných čísel nemají žádné reálné řešení. A některé mezinárodní konflikty také nemají žádné reálné řešení, protože tam není žádný průnik. Neznamená to, že jako křesťané a jako občané se nemáme snažit mír zachovat. Ale musíme si být vědomi toho, že nějaká představa, že bude trvalý mír na tomto světě, to na tomto světě nebude. Samozřejmě i tento konflikt, jako jakýkoliv jiný, může skončit buď vyčerpáním obou stran a uzavřením nějakého vynuceného kompromisu, který ale samozřejmě nebude trvalý, anebo vítězstvím jedné strany a ta druhá strana se podvolí. Žádné třetí řešení tady není, ale momentálně není žádný prostor pro nějaké rozumné jednání, protože tady není žádný průnik. Těžko někdo může žádat, aby Ukrajina jednala za současného stavu, kdy zhruba tedy téměř 1/5 území je okupována a vzdala se tohoto území a ještě k tomu, aby jednala s politickou garniturou, které se nedá věřit. Lidé mají krátkou paměť, zapomněli, že příměří a embargo na zbraně už tady jednou bylo v roce 2014. Tehdy se volalo, nedodávejme Ukrajině zbraně.
a nebyly dodány zbraně, takže legální ukrajinská vláda je nemohla nakupovat. Ale Rusko, na kterého se to embargo také vztahovalo, dodávalo zbouřencům v Doněcku a Luhansku nejlepší zbraňové systémy, které mělo. A příměří, které bylo podepsáno v Minsku, nakonec samo porušilo. Tak nikdo se nemůže divit, že nikdo s těmito lidmi nechce jednat, protože nejsou důvěryhodní. Ono asi není moc vhodné, abych v dominikánském klášteru vyprávěl židovské anekdoty, ale jednu si dovolím říci, možná ji znáte, že Kohn si přijde k Růbičkovi půjčit 500 000 a Růbiček mu říká, no ale Kohn, 500 000, to je spousta peněz, jakou mě můžou dát záruku. A on říká, no slovo gentlemana. A říkal, no dobře, tak to by šlo, tak zítra v 10 hodin mě toho gentlemana přivedou. Čili dokud je tam Putin, žádné jednání nemá smysl, protože není žádná záruka, že pokud by se dospělo k nějakému kompromisu, což já nevěřím, že Rusko tu dohodu dodrží. Aby ji dodrželo, musel by tady být vojenský tlak třetí strany, to je z Západu, a do toho se Západ pouštět nechce. Vidí to podobně Ondřej Soukup, jakým způsobem by bylo možné třeba zahájit nějaká jednání o míru nebo vůbec uvažovat o nějaké diplomaci, protože to, že bychom měli mít nějaký mírový plán, tak a pár už jich také bylo představeno, tak je na to teď vůbec prostor? Tak jak sám přirozeně prostor na to je, že stačí, aby Vladimír Putin řekl, tak ne, tak my se jako stáhneme, vrátíme Ukrajině ta území, které jsme jí odebrali, a tím by se asi ten jako základní vojenský potenciál jako vyčerpal. Tam vidíte prostor, tam asi není tato možnost, tak tam se ptám na tu možnost. Jako ptala jste se na, jako jaká ta možnost by byla. Jo, neptala jste se na to, nakolik je realistická. Realistická bohužel jako není, ale jako obecně já si myslím, že jako jako jednání s Ruskem jako není a priori nic špatného, protože to má přinejmenším takový edukativní jako rozměr pro ty, zejména pro ty západní politiky. A myslím si, že takový francouzský prezident Emmanuel Macron dneska rozumí současnému Rusku a osobě Vladimira Putina výrazně více, než tomu bylo před únorem loňského roku. Takže, já nevím, německá kancléřka Angela Merkelová a tak dále, takže jako čistě udržovat nějaké kanály, zkoušet jako jednat, asi nemá momentálně jako velkou šanci na úspěch, pokud tedy hovoříme o tom, že bychom chtěli si vymyslet nějaký mírový plán, a ono by to tak dopadlo, ale už jenom ta zkušenost jednání s ruskou stranou si myslím, že mnoha lidem by mohla otevřít oči. Já už teď mezi námi vítám plzeňského biskupa Tomáše Holuba. Dobrý večer. Já teda se omlouvám, já jsem měl zafixovat F8. No, ale tak to jste přišel ještě dřív. Jo, tak já jsem právě jako starý voják přišel ještě hodně dřív, ale tak se omlouvám. Dobrý večer. Jenom připomenu, že Tomáš Holub působil také jako vojenský kaplan v jednotkách, které se podílely na mezinárodních misích mírových IFOR, SFOR v bývalé Jugoslávii. Tak se vás na úvod hned zeptám, pane biskupe, jak vnímáte to současné volání po míru, po ukončení války na Ukrajině? No, všichni si přejeme mír, akorát to musí být mír, který má taky rozměr spravedlnosti, protože jedině tak je nějaká naděje, že to nebude jenom intermezzo. A teď samozřejmě je velká diskuze o tom, co to znamená spravedlnost, jak ji definovat, ale to, že to musí být mír, který má charakter určité spravedlnosti nebo jasné spravedlnosti, si myslím, že je zásadní. A domnívám se, že mnohé to volání je vlastně volání po něčem, co spravedlnost vůbec nebere v potaz. A to je vlastně nesmírně nebezpečné.
Já vždycky, protože působím v oblastech, kde to není moc o intelektuálních diskuzích, západní Čechy samozřejmě jsou oblastí významně jaksi vyloučených lokalit, tak si vždycky pokouším, jako jak vysvětlit ty věci v těch oblastech, tak jsem si vymyslel přesně k tomuhle takovéto nějaké přirovnání, že jako kdybyste měli domek a někdo by vám vtrhl do kuchyně, vtrhl by vám do obývacího pokoje a zabral by záchod a vám by zůstala teda možná část koupelny a ještě k tomu obývák a ti lidi okolo vám říkali, no tak víte co, tak se dohodněte, že už nebudete válčit. Jakože je tam necháte, že vám bude stačit ten obývák. Tak to je, myslím, že je otázka toho volání pomíru, který dneska tady je a to si myslím, že je, aspoň se zdá, že dokonce pak ty lidi chápou, že asi by nechtěli jako být v situaci, kdy budou žít jenom v obýváku. Když bychom to přenesli tedy teď do té konkrétní situace, obracím se na Ondřeje Soukupa, dá se tedy skloubit ta spravedlnost a nějaký kompromis, kompromisní řešení, najít tu cestu, když si třeba vezmeme mírový plán Doyena zahraniční politiky Henryho Kissingera, který také představil a u některé části vyvolal nevoli Ukrajina, samozřejmě odmítá. Tak kdybyste mohli jen přiblížit, co je vlastně na stole a jakým způsobem potom nakládat třeba s těmi požadavky, ať už jedné nebo druhé strany? Tak těch plánů bylo několik. Zaregistroval jsem už jako někde loni v létě, že vlastně byla jako nabídka, že kdyby se Rusko stáhlo z těch okupovaných území, takže by se mohlo na nějakou dobu nechat Krym, třeba 10 let, a poté by tam bylo nějaké referendum pod mezinárodní kontrolou a tak dále. To jsou, a pak je několik dalších, které by prostě počítaly s nějakým zase příměřím, možná nějakými mezinárodními silami a tak dále, že by jako Rusku mohly zůstat alespoň ty doněcké a luhanské oblasti a tak dále. To je, jakoby těch variant je tam jako několik, všechny mají tu jako úplně podstatnou nevýhodu, že by to předpokládalo, že na to obě strany přistoupí. A momentálně jsme v situaci, kdy ani jedna strana a to možná ještě víc ty Ukrajinci na žádný kompromis prostě přistoupit nechtějí. On je tu také desetibodový plán Volodymyra Zelenského, který předpokládá zásadně tedy tu územní celistvost, což samozřejmě okamžitě odmítá Kreml. Tak jak se ta kompromisní řešení hledají v průběhu historie, obracím se na Jana Rychlíka, a také, jestli je tam prostor pro alespoň nějakou spravedlnost, nebo jestli většinou na určitou nespravedlnost nebo disproporci při hledání toho kompromisu dojde? Já bych na úvod chtěl říci, Henry Kissinger je jistě velká postava diplomacie, ale je to člověk včerejška. Hmm. To, co řekl, ho není důstojné. To je představa, kterou má Moskva, že ti velcí, Washington, Moskva, případně ještě Peking se dohodnou mezi sebou, ostatní mají mlčet. Ale to je právě, co my menší, a v tom i Ukrajina nechceme, aby se za našimi zády rozhodovalo v zájmu míru. Právě my, Češi a Slováci, máme s tím historickou zkušenost z roku 1938 a víme, jak to dopadlo. Tolik jenom na úvod. Já momentálně nevidím žádný kompromis, možnost. Pokud bych mluvil čistě teoreticky, já jako historik jsem ochoten uznat, že otázka Krymu není tak úplně jednoduchá, historicky vzato. Protože tam skutečně ty vazby na Ukrajinu jsou velmi problematické, na Rusko ovšem také. Já vždycky žertem říkám, že nejlepší by bylo vrátit to Turecku a byl by klid. Tím na to pak může mít Sevastopolu základnu. A Recep Tayyip Erdogan zajistí mír. Zajistí mír, protože víme, že to byl Krymský chanát, což byl samostatný stát, který je to vlastně zbytek tedy Zlaté hordy.
A ten byl závislý, byl to vazal Vysoké Porty, čili Osmanské říše. A Rusko pod záminkou právě osvobození Krymu od turecké nadvlády, potom, jak to bývá, když přijdou někoho osvobodit, tak už tam zůstalo a anektovalo toto území koncem 18. století, tuším 1776 nebo 8, z hlavy nevím, musel bych to hledat. Čili tam samozřejmě to bylo autonomní území, čistě teoreticky vzato, samozřejmě tam by mohlo být referendum. Problém je ovšem v tom, a to je zásadní problém, kteří ti, co volají po referendech, nevidí nebo spíš nechtí vidět, že se tam totálně od roku 2014 změnilo etnické složení. Já jsem na Krymu byl, ano. Krym většinou byl ruskojazyčný a většina obyvatel se tam cítila být Rusy, ale bylo tam taky hodně Tatarů. Ti jsou pryč, protože v podstatě tedy byli odtamtud vytěsněni. Přišla tam spousta nových lidí, ti původní obyvatelé odešli, čili pokud by tam mělo být referendum, tak bychom museli obnovit status quo ante a já se obávám, že to už teoreticky není možné. Co se týče Doněcka a Luhanska, tam vůbec nevidí možnost kompromisu. Rusko žádá, aby Ukrajina se vzdala dokonce území, které Rusko ani nekontroluje. Chce celou Chersonskou oblast a Záporožskou oblast. Přitom neovládá vojensky nejenom tato území, ale ani celou Doněckou oblast. A za druhé, pokud by toto teoreticky se realizovalo, tak z Ukrajiny by zbylo totéž, co z Československa po Mnichovu. Přišlo by o nerostné bohatství, v podstatě by nemělo kontrolu nad Dněprem, což je základní artilerie, to znamená, když nemá kontrolu nad Dněprem, tak nemá kontrolu ani nad ústím Dněpru do moře Černého. A hrozilo by nebezpečí, že Rusové znovu zaútočí směrem na Oděsu a probíjí se do Podněstří, čímž pádem vůbec by Ukrajina ztratila přístup k moři. To by byl neživotaschopný útvar, který samozřejmě by byl Rusku vydán na milost a nemilost. Čili to vůbec nepřichází v úvahu a nikdo se nemůže divit, že Ukrajina v rámci nějakého pofidérního míru není ochotná na toto přistoupit. Minimum říkám, pokud bychom měli hovořit o nějakém kompromisu, je stažení se na linii zpřed 24. února, dlouhodobá mezinárodní správa nad těmi spornými územími a pak může začít nějaké smysluplné jednání a vůbec Rusko nemá právo klást nějaké podmínky o jaksi zabezpečení své bezpečnosti. To je směs cynismu a drzosti, která nemá ve světě obdoby, stejně tak, jako je směs drzosti, když Rusko mluví o nějaké denacifikaci Ukrajiny. Samozřejmě, fašisté jsou všude. Jsou i na Ukrajině, proč by nebyli, máme je tady v Čechách také, ale nejvíce jich právě v Rusku. Tam je jich plná státní duma, takže Putin a Medvěděv jsou ti poslední lidé na této planetě, kteří mají právo někoho moralizovat. Obracím se na Ondřeje Soukupa, jak to vidí on, co se týká vůbec nějakého možného startu pro vyjednávání příměří. Bude to právě otázka Krymu, o který se bude hrát případně tedy stažení se před linie z 24. února před rokem. No, já se obávám, že ono to je jakoby trochu širší. Pan profesor velmi správně zmínil ty požadavky, které Rusko vlastně vzneslo na podzim 2021, kdy vlastně žádalo prakticky demilitarizaci celého východního křídla NATO, požadovala, že vlastně žádný stát, se kterým sousedí, by neměl mít útočné zbraně, což znamená, že by Finové si zrovna kupovali americké letouny F-35, tak to asi je, že jo, útočná zbraň, že to asi na tu masku jakoby doletělo, takže by to jako měli co, vrátit Američanům, nebo já nevím. Jo, prostě ty požadavky byly jasně nerealistické už v tom samotném začátku. A dneska
Jo, my se prostě můžeme bavit o Doněcku, můžeme se bavit prostě o Záporoží, Krymu a tak dále, ale ve vnímání Kremlu to není konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou, ale mezi Ruskem a Západem. A tím pádem se dostáváme jako vlastně na úplně jako jinou úroveň té složitosti, takže prostě co bude s nějakým, já nevím, Chersonem nebo Sevastopolem, je vlastně jedno, protože z pohledu Kremlu je to prostě konflikt mezi tím zlým Západem, který se jako 30 let snažil rozvrátit Rusko, a teďka ten moudrý prezident Putin prostě teď se rozhodl odvrátit tu jako katastrofu a prostě ukázat tomu Západu, za čí je loket. Jo. Takže my vlastně do té rovnice o míru, nedej bože ještě spravedlivé míru, tak se musíme započítat i tyhle ty věci. Prostě oni chtějí nějakou novou bezpečnostní architekturu Evropy, která ovšem jako v jejich pohledu znamená de facto jako odzbrojení, jako jednostranné odzbrojení Evropy. A to prostě v té rovnici k míru prostě musíme brát také v potaz. A chtějí to stále ještě i po tom vlastně neúspěchu války na Ukrajině z pohledu tedy Kremlu, jakým způsobem se vyvíjí, jak dlouho se Ukrajinci brání a jak případně tedy vidíte, že ten konflikt povýšen na střed Ruska se Západem bude moct být ukončen? No, ono se to jako naopak zhoršuje. Když se člověk dívá na ty vyjádření oficiálních představitelů a až jako karikaturně působí třeba bývalý prezident Dmitrij Medveděv, který prostě je sice odstaven do role prostě zástupce tajemníka Rady bezpečnosti, nicméně prostě ten, co tam píše, tak to je prostě, jako si člověk říká, jestli jako je stále ještě psychicky zdrav. Jeden jako můj právě ruský známý říká, že si myslí, že on to tam píše kvůli tomu, protože to jsou takový ty právě ten satanistický Západ a prostě a takový ty jako úplně jako armagedonovský jako věci. Tak jeden právě známý říká, já si myslím, že prostě on to dělá schválně, aby až bude ten nový norimberský proces, tak jeho advokáti mohli říct, no tak počkejte, ale podívejte se, přečtěte si to, to přece ten člověk není normální, že ne? To nemůžete soudit. Otázku, jaký vliv právě má Dmitrij Medveděv na vývoj toho válečného konfliktu, na to, jakým způsobem se udílí rozkazy, co se týká? To je těžko říct, ale on v zásadě jenom, jakoby, řekněme, více exaltovaněji opakuje to, co říká Nikolaj Patrušev, jeho šéf, tedy tajemník té bezpečnostní rady, což je zjevně člověk, který byl u toho stolu, kdy se rozhadovalo o agresi na Ukrajinu. Takže my si samozřejmě z Dmitrije Medveděva, kterého si člověk pamatuje, jak prostě měl dětinskou radost, když prostě mohl přicestovat do Silicon Valley a setkat se prostě s vedením Apple a dostal nový iPhone a tak dále. Ale tohle jako je vlastně ta linka, kterou jedou mnozí. My nevíme samozřejmě, jako nevidíme do hlavy Vladimira Putina, co tam skutečně je, ale zatím tam není sebemenší náznak toho, že by byli ochotni k nějakému kompromisu. Obracím se na pana biskupa, kde tedy vůbec začíná možnost spuštění mírových jednání, protože se dostáváme, alespoň v té naší debatě, zatím k tomu, že skutečně, co se konfliktu na Ukrajině týká, ten moment zřejmě ještě nenastal. Takhle já, na rozdíl od mých kolegů odborníků z oblasti politologie nebo historie, tak můžu mluvit pouze z oblasti křesťanské etiky nebo etiky míru a válečného konfliktu, což je nějaká moje oblast, které jsem se věnoval. Takže bych se nechtěl pouštět do nějakých jakoby, politických diskuzí, to rád tady přinechám povolanějším. Mohu říci, že z pohledu jakéhosi hledání spravedlivého míru je dokonce tady určitý apel, který se objevil v učení Pia 12. po druhé světové válce, že spravedlivý mír neznamená, že člověk dostane všechno, na co má nárok.
To znamená, že spravedlivý mír znamená taky právě určité uvažování ve smyslu, jak říkal pan profesor, že třeba řeknu dobře, tak jako když vážím menší zlo, tak se něčeho zřeknu ve smyslu toho, že to je menší zlo, než pokračovat ve válce. A v této chvíli ale myslím, že je naprosto jasné a domnívám se, že tohle by bylo mělo být něco, co je nějak evropsky akceptováno a já jsem moc rád, že se to stále znovu opakuje minimálně a že možná i ten Kissinger teďka jako přece jenom trošku taky změnil ten svůj názor, že to není věc, kterou by měl určovat někdo jiný, než ten, kdo je přímo v tom konfliktu, tady Ukrajina. A já si umím této chvíli představit, že oni v některé chvíli se rozhodnou nějak a budou to vnímat jako možná menší zlo, které má charakter zodpovědného rozhodnutí. A to si myslím, že je věc, kterou teďka vůbec nevíme, v jaké situaci je. Samozřejmě slyšíme tu jejich jednoznačnou retoriku toho absolutního návratu do těch hranic před tím rokem 2014, což je logické, ale já se domnívám, že tady ten prostor pro to hledání toho, co bude akceptovatelné ve smyslu i určité právě vnitřní spravedlnosti vůči obětem například, které tam jsou, takže můžou být věci, které se budou posouvat. Jan Rychlík. Já bych chtěl říct si, že toto sice je možné, ale podmínkou je výměna garnitury v Moskvě. A tady zase, já mám v Rusku spoustu známých, pochopitelně, je to určitý segment společnosti. Není to žádný proletariát, nejsou to žádní mužici někde z bývalých kolchozů, jsou to intelektuálové. To znamená, já netvrdím, žádný z nich nepodporuje Putina, ale já jsem si vědom, že to není teda většina ruské společnosti. Bohužel, ale tak to je. Ale já z ruských dějin mohu říci dvě věci, které tady nejsou tak možná známé. Za prvé, v ruských dějinách většinou, když nějaký autokrat vyvolal katastrofu, tak to s tím pak špatně dopadlo. Fyzicky. Příklad Petr III. Zavražděn palácovou gardou, což zorganizovala jeho vlastní manželka. Pavel I. zavražděn také důstojníky, v pozadí stál jeho syn, příští car Alexandr I. Beria, konec konců svým způsobem i Stalin. A Putin tohle to nepochybně ví, že když půjde do tuhého, tak ho nikdo šetřit nebude. Já mohu říct si samozřejmě, žádný člověk si nepřeje vraždu, ale pokud by řízením božím k tomu došlo, tak já pro ně rozhodně plakat nebudu. Stát se to může, kromě toho má 70 let, nikdo nežijeme věčně, všeho do času, pán Bůh na věky. Takže musí se začít odtud. Jakým způsobem bude odsunut, jestli po dobrém nebo po zlém, to já nevím, to je záležitost samotných Rusů, ale ať to udělají tak nebo tak, tak tam se pak otevře cesta k nějakému jednání. To je jedna věc. Ano. A druhá věc. On přežívá takový mýtus neporazitelnosti Ruska. Ale to vůbec není pravda. Já jsem si dělal takovou analýzu, inventuru válek, které Rusko vedlo za posledních zhruba 200 let. Není to nějak oslnivé. Spousta důležitých válek Rusko prohrálo, například Krymská válka, která stlačila Rusko do postavení regionální velmoci na čas, Rusko-japonská válka, první světová válka, Brest-Litavský mír se rovnal ruské kapitulaci, to byla totální vojenská porážka, sovětská porážka v Afghánistánu. Čili Rusko pro svou obrovskou rozlohu není možno vojensky obsadit, ale to neznamená, že nemůže být vojensky poraženo. Zvlášť dnes, kdy to není otázka převahy lidí, ale převahy technologií. Čili Rusko je porazitelné. A ještě k tomu bych řekl, v ruských dějinách vždy to bylo tak, že když Rusko nějakou válku vyhrálo, tak sice lidé měli pocit slávy, ale to bylo všechno. Naopak došlo k utažení šroubů, ale lidem se dařilo hůře než předtím. Za Mikuláše I. po napoleonských válkách, za Stalina po roku 45. Zatímco, když Rusko válku prohrálo, tak došlo k uvolnění
důležitým reformám, viz reformy Alexandra II. Po Krymské válce, parlamentní režim, kvázi po revoluci 1905, což je důsledkem porážky války s Japonskem, perestrojka, která svým způsobem je také reakcí na neúspěch v Afghánistánu. Čili já si myslím, že porážka Ruska bude i velkým plus pro jeho další vývoj, pro jeho ozdravění a pro zdravý vývoj ruských občanů. Byť možná málo kdo si to dnes v samotném Rusku připouští. Poprosím. Vítězství Ruska v této válce bude akorát vítězstvím Putina nad ruským lidem, nic víc. Poprosím o reakci Ondřeje Soukupa na dvě zásadní věci, které padly. Totiž jestli je dojednání míru v tomto konfliktu možné pouze za předpokladu, že to bude bez Vladimira Putina. A za další, jakým způsobem se dá odhadovat vývoj Ruska po pádu Vladimira Putina? No, já bych chtěl být optimista, ale moc teda těch důvodů pro optimismus nevidím a myslím si, že skutečně jako s Vladimirem Putinem si nedovedu úplně představit, jak by se to mohlo nějakým způsobem změnit, protože Vladimir Putin ten režim 20 let budoval přesně tak, aby on byl ten, který ovšem rozhoduje. A vidíme to i vlastně na tom rozhodnutí o válce, kdy už máme celou řadu svědectví, že to probíhalo jako v extrémně úzkém kruhu. Patrně na to měl vliv i pandemie covidu, kdy on z nějakého důvodu to bral nesmírně vážně a byl prakticky rok a půl v izolaci. To množství lidí, kteří s ním hovořili, bylo prostě najednou řádově prostě jako desetina, ne-li setina toho, co bylo předtím. Vlastně každý, kdo se s ním chtěl fyzicky uvidět, tak musel na 2 týdny do karantény, takže u těch jeho rezidencí byly hotely, kam prostě se ty lidé mohli jako se tam nechali zavřít na ty 2 týdny, pak prostě půl hodiny mluvili s Putinem a pak jeli domů. A když chtěli se s ním uvidět znova, tak to šlo zase znova na 2 týdny. Takže tam se prostě něco odehrálo takového, že prostě není příliš možnost s ním něco dělat. Všichni, kteří mají ještě nějaké kontakty na lidi okolo Kremlu, tak vlastně říkají, že na začátku války se mu snažilo několik lidí oponovat, mimo jiné šéfka Národní banky Elvira Nabujilonová, jeho vlastně jako souputník, bývalý ministr financí Alexej Kudrin, ale že vlastně po pár týdnech to vzdali, protože jako potom říkali svým spolupracovníkům, jako prostě s ním se o tom nedá mluvit. On prostě i v, jakoby v soukromí prostě jede tu linku, že to je to spiknutí Západu a že nebylo vyhnutí a tak dále. Takže a současně je to ještě ke všemu jakoby natolik zapouzdřené, že takové ty myšlenky na nějaký palácový převrat jsou podle mě jako nepříliš realistické, protože pokud chcete dělat palácový převrat, tak nejdřív se do toho paláce musíte nějak dostat. A to je tam prostě natolik jako nemožné nebo prostě extrémně obtížné. Ta atmosféra okolo něj je prostě plná podezíravosti, takže si myslím, že pokud by se prostě někde večer jako sešli 3 lidé a začali trošičku jako se bavit o tom, jestli by přece jenom jako toho jako dědečka, jako oni mu říkají, že, tak jako už s ním něco jako udělá, tak nejspíš 2 z nich hnedka po skončení té schůzky prostě to nahlásí tam, kam bude potřeba. Takže
Ano, myslím si, že prostě s Vladimirem Putinem asi to nemá přinejmenší v nějaký střednědobý perspektivě jako šanci. No a jaké scénáře jsou v případě toho, že tedy by Vladimir Putin skončil? Nebude tu ještě větší chaos, nebo je tu naděje, kterou nastínil Jan Rychlík, že by se opakovaly ty dějiny, kdy se vlastně ruské společnosti v něčem potom ulevilo? Tak určitě ten optimistický scénář jako takový je, prostě, já nevím, zrušení nevolnictví právě po krymské válce, které prostě uvolnilo obrovskou jako energii a nastartovalo jako obrovský hospodářský růst, tak to ano, bylo by to jako pěkné. Ale asi je i legitimní obava, omlouvám se, z nějakého chaosu, že nevíme, v jaké situaci je vlastně teď to nejužší vedení. Sám jste to naznačil, Ondřej, že o tom víme málo. Tak jak by to potom třeba, nebo jaký vy vnímáte možné scénáře? Ty pesimistické scénáře právě jako varují, že přece jenom, ano, po roce 1905, po té porážce v japonské válce, a následné teda revoluci, tak přišlo vlastně to parlamentní období, to je jako pravda, ale v roce 1905, kdy ta skutečně tu zemi jako zmítal chaos, tak přece jenom nebyly jaderné zbraně, nebyly takové zbraňové systémy, jaké jsou teďka. Takže představa, že by nevím, ikoničtí revolucionáři na krásné Presně, tak čtvrť v Moskvě, kde tam prostě byly pouliční boje a ta barikáda, je tam do dneška pomník, tak by ten jako teďka asi neměli jenom ty nějaký revolvery, ale mohli mít něco podstatně ničivějšího. Tak jako to je samozřejmě jako problém, pokud by došlo k nějaké dezintegraci, tak by to taky asi provázely nějaké konflikty, podobně jako tomu bylo na začátku 90. let během rozpadu a krátce po něm Sovětského svazu. A já teda nevěřím takovým těm scénářům, že vlastně by se to ty jako národy Ruska jako osamostatnily, jako že by vzniknul ten nezávislý Tatarstán a Baškortostán a já nevím co. A to si myslím, že je nepravděpodobné už, protože prostě ani v Baškortostanu, ani v Tatarstánu Tataři či Baškyři netvoří většinu obyvatelstva. No, takže samozřejmě ty pesimistické scénáře by hrozily nějakým jako chaosem, nicméně nemyslím si, že by to mělo vést k nějakému rozpadu Ruska jako takového, jak také někteří nejen varují, ale dokonce si to přejí. Už další čas nemluvil Tomáš Holub, obracím se na něj tedy s otázkou, když mluvíme na téma mírotvůrců, tak jakou roli třeba právě při válečných konfliktech a následně při dojednávání míru mohou mít, měly by mít duchovní autority? No, my bychom si přáli, aby měli velkou. A myslím, že realita je úplně opačná. Takže jako pojďme si nalít čistého vína, že v okamžiku, kdy ty duchovní autority nejsou součástí těch, kteří tu válku rozpoutávají, což jako zrovna teďka v Rusku, myslím, že vidíme u patriarchy Kirila docela jednoznačně, tak jsou duchovní v té věci někým, kdo možná jaksi podporuje nějakými dobrými slovy, ale já jsem ve vztahu k tomu, co znamená duchovní síla, ať už to je církevní síla nebo síla jednotlivých duchovních, jako velmi skeptický. Já se domnívám, že ano, my věříme v sílu modlitby, já v ní věřím velmi a domnívám se, že tady pak jako Hospodin to může různě zamíchat, ale že by v tom zrovna jako hrdinské pozice potom dělali duchovní, to jsem teda velký skeptik. Omlouvám se všem, kteří to mají jinak. A jak hodnotíte třeba výroky papeže Františka, když se teď tady vztáhnu k té autoritě nejvyšší, který sice vyzývá k tomu, abychom si vážili míru a hledali mír zároveň, ale vlastně se dopustil toho výroku, že na Ukrajině, válku na Ukrajině vyprovokovalo poštěkávání Severoatlantické aliance u ruských bran. Tak jakou třeba papež hraje v tomto roli? Tak to je trošku jiná disciplína teďka, nicméně rád na to odpovím, protože nebudu odpovídat poprvé na tuto věc.
Já se domnívám, že v této konkrétní replice, která byla publikovaná v jednom jezuitském časopise v Severní Americe, tak mluvil více jihoameričan než papež. A že tahle ta jihoamerická zkušenost s Ruskem? No, já bych řekl spíš s USA, tak hrála nějakou docela zásadní roli a že tohle to jsou věci, které jsou jakýmsi důsledkem, já bych neřekl negativem, ale důsledkem toho, co je na papeži Františku, aspoň pro mě kouzelné, že to není papež desetkrát předem čtených prohlášení, kde se koriguje každá půlčárka, ale že tam je v tom on velmi živelně a spontánně jako jihoameričan. A myslím, že se on si pak, aspoň já mám pocit, že ty další jeho prohlášení jako ukazují, že tam byla snaha o určitou korekci, protože především v těch posledních chvílích se myslím, že se vyjádřil potom docela jednoznačně. Na druhou stranu, myslím, že se ukazuje, a to je věc, která se dá vysledovat velmi jako důsledně historicky, že ten Vatikán vždycky má snahu vytvářet jakousi jednu z alternativ nějakého mírotvorného prostředí, ve kterém se může vyjednávat, neutrálního prostředí. A já jsem to ukazoval na tom, jak se vedle sebe dá jí řadit prohlášení dvou nejvyšších představitelů Vatikánu, a to znamená papeže Františka, kardinála státní sekretář je Parolina, omlouvám se, já jsem si vzpomněl ty starý, ani ne Sodano, ani Bertone, ale Parolin teďka, takže kardinála Parolina, a tam bylo krásný, že vlastně ve stejný den, kdy papež František mluvil o nějaké mírotvorné věci, tak Parolin dá rozhovor španělskému jednomu katolickému deníku, kde říká, že dodávání zbraní je legitimní. To znamená, já myslím, že tam od začátku byla hraná tahle ta rovina papeže jako mírotvůrce a zároveň vlastně premiéra, který jednoznačně podporoval ty věci ve spolupráci i s nunciem na Ukrajině, který to říkal ještě explicitněji. Takže já bych řekl, že tohle to je trošku jako určitá politika, kterou můžeme v tom Vatikánu vidět. Nicméně ten výrok, o kterém jste vymluvila, si myslím, že trošku vybočuje. Ondřej Soukup, jak on vidí ty reálné mírotvůrce, teď myslím z řad státníků, protože v průběhu konfliktu už o tuto roli se ucházelo jich několik. Víme, francouzský prezident by měl asi tu ambici domluvit mír, ale zároveň turecký prezident Recep Tayyip Erdogan a staronový nyní premiér Izrael Benjamin Netanyahu. Tak kde vy vidíte, v kterých státnících ty možné mírotvůrce? Tak o hořké zkušenosti Emmanuela Macrona už jsem hovořil na začátku a jak Benjamin Netanyahu, tak prezident Erdogan hrají především vlastně vlastní hry. A prostě v případě Izraele jsou to prostě bezpečnostní zájmy téhle země a oni prostě potřebují mít Rusko, a když už ne na své straně, tak alespoň neutrální, co se týče prostě útoku v Sýrii proti iránským revolučním gardám, proti Hezbollahu a tak dále. A tam v té izraelské společnosti je to vlastně jakoby hluboce zakořeněné z pochopitelných důvodů, že prostě především se musíme starat o vlastní bezpečnost, protože nikdo jiný to za nás pořádně neudělal. Takže já si myslím, že Benjamin Netanyahu má nějaké jakoby mírové ambice. Myslím si, že on bude mít doma svých problémů až nad hlavu a jakože jeho ambice skutečně se omezují spíše na ten Blízký východ. Turecký prezident Erdogan, tak ten si asi teďka trošku jako užívá tu svoji situaci, kdy jednak Turecko jako vydělává veliké peníze na ruském plynu, kterému prostě Rusko musí dodávat jako s výraznou slevou, a současně tam prostě putují nějaké jako věci, včetně nějakých sankčních materiálů přes Turecko, takže oni na tom jako velmi vydělávají. A
Jeho výhoda by byla samozřejmě, pokud bychom o něj uvažovali jako o nějakém prostě státníkovi světovém, který by mohl, je, že on má velmi jako korektní vztahy s Vladimirem Putinem, a který o něm několikrát prohlásil, že jako ano, samozřejmě naše zájmy můžou být jiné, ale jako prostě, když už jsme se na něčem domluvili, tak to platilo. A je to ten, který se dokázal postavit i těm Američanům. Takže jakoby z psychologického hlediska asi by jako on mohl sehrát nějakou roli, ale samozřejmě jako je to pouze prostředník, jo? Není to prostě, k kterému přijdou dvě strany, které se chtějí domluvit. A jak jsem jako už říkal, tak momentálně nevidíme ani jednu stranu, která by vzala cokoliv jiného, než vlastně porážku toho druhého. Prostředníci by to možná byli, ale není tady to, co by měli zprostředkovávat. Ale ještě Jan Rychlík, jestli by mohl říct něco k roli státníků, co se mírotvůrců týká i právě třeba s pohledem do dějin. To je případ od případu, ale zase my s tím nemáme dobrou zkušenost. Takže tady na tu otázku momentálně nevidím žádného státníka, který by mohl prostředkovat, protože není o čem. Ale jinak pochopitelně, kdyby obě strany se vyčerpaly a vzájemně, a to podotýkám, vzájemně byli ochotní k nějakému kompromisu a byl by tam někdo jiný než Putin, tak pak samozřejmě ta situace by byla jiná, tam nějaké zprostředkování možné je. Já bych tady chtěl připomenout, že na jaře, krátce po vypuknutí války, se vedla přímá jednání a v podstatě tehdy, kdyby Putin na to přistoupil, na ten ukrajinský návrh, tak mohl získat hodně. Tím, že ho odmítl, tak teď už není o čem jednat. Ještě mě zajímá pohled Tomáše Holuba obecnější. Za jakých okolností, jakým způsobem a co je ještě přípustný třeba tlak na zúčastněné strany k tomu, aby zasedli k jednacímu stolu? A co je zkrátka za čáru? Nebo motivace, kdybych měla použít lepší slovo než tlak? Takhle, v celé etické konstrukci, která se týká nejenom vojenského konfliktu, ale tam je to takové vyhrocené, tak základní pravidlo je princip menšího zla. To znamená, my pracujeme s tím v těch etických konstrukcích, že zlo připouštíme a hledáme v těch situacích, které je to menší. Ono je pak jako velký diskuze, kde je mezi účel světí prostředky a menším zlem, to je samozřejmě velikánská otázka, jako jakým způsobem tu věc rozlišovat. To teďka to nechci tady ten problém otevírat, ale ta připravenost v té konkrétní situaci hledat menší zlo si myslím, že musí být obrovská, s tím, že jedna z takových jako základních definic v těch vojenských tématech se nazývá takzvaná collateral damages, to znamená takové ty vedlejší škody, do kterých se počítají věci i budoucího vývoje politického nebo nějakých hladomorů, které z toho vzniknou. To třeba byla otázka Afghánistánu. A z tohohle důvodu si myslím, že jako je obrovskou tíhou státníků a proto nikdy není možné, aby nějací poradci nebo duchovní nebo kdokoliv jako vlastně říkali, co je správně, protože ten, kdo nese tuhle tu nesmírnou stíhu toho rozhodování, co je v té chvíli menším zlem, je opravdu ten, kdo je teda zodpovědný. Ať už, jestliže to je legitimní vládce, tak o to lépe. Protože skutečně to je vážení, podle mě, které je nesmírně složité, které je taky hypotetické v mnoha věcech, ale které je to, co od vládce vlastně očekáváme. A v té chvíli bych řekl, že jako bych, jako dávat nějaký objektivní limity, kam až není možné jít, vlastně není ani potřebné. Jediné, co si myslím, že je opravdu, že účel světí prostředky, že není možné jako tady se dostat do tohohle nějakého zamotaného kruhu, že ty věci řešíme. Protože já teda musím říct, že jsem v tomhle tom jako hodně jaksi
otevřený těm kompromisům, že si myslím, že jinak tady stojíme bez možnosti do něčeho aktivně vstoupit a necháváme si diktovat ty věci těma, kteří jsou ještě více bezohlední. Ale na prvním místě se musíme ptát napadené země. Na to ne, samozřejmě, to si myslím, že jako v této chvíli jako je to tak, že kdo je aktérem, tak má tohle tu povinnost rozhodovat. Jak si... rozhodovat. Já bych, jestli mám ano, k tomu dodal jednu věc, v tom současném konfliktu duchovní síly jaké? Víme, že ukrajinská církev moskevského patriarchátu jí hrozí úřední zákaz, že jsou to vlastní zrádci a pátá kolona Moskvy. Ten zákon už je připraven v nejvyšší radě. A ukrajinská, tedy národní pravoslavná církev, která dnes je kanonická, protože tedy metropolita dostal ještě před vypuknutím války tomos od patriarchy z Konstantinopolu a čtyři patriarchové ho uznávají, považuje moskevský patriarchát ne za svoje tedy jaksi duchovní bratry, ale za nepřátele. Čili jak by tady mohlo dojít k nějakému tlaku ze dvou stran, když vzájemně se považují za jaksi ne spřátelenou duchovní sílu, ale za nepřátele. Když bylo řečeno, že patriarcha Kiril je antikrist, tak jak tady potom může být jako nějaká rozumná debata? Je to samozřejmě, jsou to emoce, je to vyhraněné, když si uvědomíme, že pravoslavné církve sice jsou národní, ale teologicky věroučně se od sebe neliší. No a pak jsou tady řecko-katolíci, samozřejmě Uniaté, těch taky není málo, jsou ale na západní Ukrajině. Ovšem, ty nemohou reprezentovat jaksi ukrajinské křesťany jako celek. Čili já tady nevidím, nevím jak pan biskup, ale já tady nevidím nějaký prostor, aby se vyvinul nějaký rozumný tlak. Já jsem tu svoji poslední odpověď mímal obecně. Já také jsem to nemyslela přímo na duchovní autority, ale obecně na církev, třeba... Obecně. Tam bych vůbec ale jsem neměl. Ale asi v těch církvích je podobně teď tak ten příkop vykopán jako i ve světském světě, takže ten prostor pro dialog, myslíte, nebo že by tam mohlo být? Takhle, já si myslím, že tam bohužel je to možná ještě složitější, protože ta náboženská ideologie počítá ještě s věčností. A tam, kde počítáte s věčností, tak v podstatě všechno ostatní je hratelné. A to je šílenost právě náboženských ideologií. Že? Války ekonomického typu byly vždycky mnohem méně krvavé než ideologické náboženské. Že? A to je právě proto, že se hraje o věčnost. Bohužel. Tak naše debata ubíhá krásně a já bych řekla, že teď už je čas i pro vaše dotazy. Ptejte se plzeňského biskupa Tomáše Holuba, historika z Ústavu českých dějin Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, pana profesora Jana Rychlíka, anebo také redaktora Hospodářských novin Ondřeje Soukupa, odborníka na rusko- a postsovětský prostor. A první dotaz už máme, prosím. Děkuji moc krát. Já jsem Václav Pláteník, rád bych se zeptal na dva stručné dotazy. Za prvé, do jaké míry myslíte, že byla osudová nebo osud určující ta cesta několika státníků, ta první do Kyjeva? Jaký vývoj by podle vás mohl nastat, kdyby se třeba buď neodehrála, nebo odehrála v nějaké užší delegaci, třeba kdyby byla jenom Polsko-Slovinská? Jestli to bylo třeba něco, co naopak nastavilo trend, právě když se bavíme o tom, že přijatelnosti míru a spravedlnosti, tak jakou roli to hrálo. A potom možná stručně, pan Soukup zmiňoval ta protiepidemická opatření v Kremlu, tak jsem si říkal, jestli nevíte, proč se Vladimír Putin neinspiroval Milošem Zemanem a nepořídil si takovou tu plexisklovou kostku, že to by vlastně bylo praktické při přijímání těch náštěv a že by to, jo, jen tak mě, jestli nevíte náhodou. Děkuji. Jestli můžu začít s tou druhou otázkou, tak ono jako nedá se říct, že by to tak jako úplně nebylo. Všichni si pamatujeme stoly prostě přes celou místnost, ale skutečně byly i jako případy, kdy on byl jako fyzicky oddělen nějakým prostě jakoby polostanem, poloplexislem, nebo co to bylo.
A tam skutečně docházelo k bizarním okamžikům, kdy třeba se konečně konala taková ta pravidelná každoroční velikánská tiskovka, vždycky to většinou bývá jako na začátku prosince, a tam je třeba, já nevím, 500, 600 novinářů z celého Ruska a i jako lidi, když jsou tam akreditovaní, já jsem tam taky jednou byl, jako je to úžasný prostě cirkus, to samozřejmě celé jako zrežírované, ale tam tentokrát samozřejmě ty novináři museli mít přirozeně všechno očkování, čerstvé testy, ještě si je tam otestovali těsně předtím. A pak je prohnali takovým jako tunelem, a jako taky právě z nějakého igelitu, ale tam byli ostřikováni nějakým aerosolem, a který jako je měl nějak jako dezinfikovat. A pak se ukázalo, že to byly nějaký jako stříbrný nanočastice, který ale jako je víceméně vědecky dokázané, že nemají jako jakýkoliv lékařský účinek. Jo. Takže já mám ten pocit, že oni skutečně věřili v leccos. Dmitrij Peskov, mluvčí Putina, nosil takový přívěšek, který se prodával jako právě jako obrana proti tomu koronaviru, který byl taky samozřejmě absolutně nevědecký, to nic nedělalo, že akorát to stálo prostě asi $50. Takže jako ano, i tyhle ty jako možnosti tu byly. A kostka z plexiskla je nenapadla? Tlusté plexisklo patrně bylo shledáno nedostatečně jako pevným. A k té cestě do Kyjeva, k té první cestě do Kyjeva, ten dotaz zněl, jestli si ho správně pamatuju, protože teď jsem se tady upájela představu právě, co tady popisoval Ondřej Soukup, jak to tam asi vypadlo. Jestli kdyby byla v užším formátu, ptal jste se tak, pane Plátku? A nebo nebyla, no, tak to co? Spíš, jako kdyby nebyl, jako v té době to bylo jako obrovské symbolické gesto, které strašně zvedlo morálku Ukrajinců. Jo, protože já jsem si neustále, že ho volal, psal se, jako se kamarády se známými po celé Ukrajině, a vlastně oni mi říkali, jo, to vy máte jako frajera toho premiéra, jako to jako... No, jakže se jmenuje, odkud je, co to je vlastně zač, jo? A protože oni to brali podobně, jako bylo to první video Volodymyra Zelenského, nějaký třetí, čtvrtý den, prostě, kdy tam prostě chodí s těmi spolupracovníky před budovou prezidentské administrativy a říká, prezident je tady, ministr obrany je tady. Ale tak to byl prostě pro hodně těch jakoby mých známých, že to byl zlomový okamžik, že prostě ne, že se jako z toho jako nepoděláme a tím pádem je nakonec porazíme. A v tomhletom kontextu i ta cesta těch premiérů byla důležitá. Další máte dotaz? Dámhle prosím napravo. Jestli se můžu zeptat sám, než předám mikrofon. Rád bych taky přenesl tu debatu do českého prostředí. Jak vlastně vnímáte to, jak to rezonuje, aspoň v určité části populace, proč tomu tak je a jestli to je skutečně nebezpečné, nebo v čem případě to nebezpečí spočívá, že vlastně se tady rozehrává na pozadí vlastně prezidentské kampaně tato nota takovým způsobem, jak jsme toho svědky. Jestli může to možná každý ze svého úhlu pohledu. Já bych to rozhodně nepodceňoval, jestli ta otázka směřuje na mě. Mně to trochu připadá jako takzvané mírové hnutí v 50. letech. Teda začalo úplně stejně. Tam, připomeňme si to. Několik intelektuálů se rozhodlo v létě 1948 svolat mírový kongres intelektuálů do Vratislavy. Polsko to jako akceptovalo, Moskva se toho chytla, Polsko to využilo, protože tehdy ještě nebylo jasné, jak bude vypadat německo-polská hranice, to měla určitě mírová konference, k níž pak už nedošlo, čili oni chtěli dokázat, tohle je naše, a Moskva to viděla jako, prostě představit se jako ten, kdo usiluje o mír. No, z toho se vyvinul ten potom ta Světová mírová rada,
Ovšem ve skutečnosti všechno to byl podvod, který zneužil mnoha intelektuálů, který měl rozložit Západ. A všechno to platila Moskva. Nechme teď stranou, že jako reakce na ten kongres potom v Berlíně v roce 1950 se konal kongres svobodné kultury, to organizoval Arthur Koestler. O něm už dnes víme, že to zas pro změnu platila CIA, ale tam aspoň mohl vystoupit každý. A my dříve narození si pamatujeme, jak si různé mírové iniciativy tady, a víme, co za nich stálo. Připomínám rok 1983, kdy tady byl světový kongres za mír a jaderné ozbrojení. Charta 77, která se chtěla zúčastnit, nebyla připuštěna. A když se delegáti sešli s těmi chartisty někde na vypichu, tak je rozehnala policie a byl z toho skandál. Takže já bych to vůbec nepodceňoval, hlavně tedy tu akci Míra spravedlnost, co dělá Stropnický mladší. Já nevím, proč to dělá, jestli to dělá z hlouposti nebo za cizí peníze, nechci mu sahat do svědomí, ale nepodceňoval bych to, protože může na to naletět spousta čestných lidí, kteří se hrají roli užitečných idiotů a neuvědomují si, co zatím je. Protože každý, kdo dnes volá jaksi po míru, to bychom se opakovali, hovořili jsme o tom na začátku, a neřekne ano, ale napřed tedy okupant se musí stáhnout, tak ve skutečnosti volá po ukrajinské kapitulaci. Stejně tak, jako když někdo říká, že neutrální. Neutralita neexistuje, to je pojem 19. století. V tomto konfliktu nemůžu být neutrální. Když jdu po ulici a vidím, že tam dva lidi mlátí jednu ženu, tak nemůžu říct, já jsem neutrální, to nic. Protože pak nahrávám agresorovi. Musím přijít na pomoc a když na to nestačím, tak musím aspoň zavolat policii. Čili moje otázka je, je to důležitá věc a je třeba jasně se vůči tomu vymezit. Ondřej Souku? Já bych k tomu jenom doplnil, že ono je to takové to hraní na první signální. A vlastně bylo to očekávané. Teďka nemyslím tu iniciativu Míra spravedlnost, protože tam spíš bych hledal tu paralelu mezi těmi západními intelektuály, byť tam taky samozřejmě mezi těmi lidmi, co to podepsali, jako lidé, kteří tam jsou opravdu dost bizarní. Nicméně v té jako prezidentské kampani si myslím, že to je takové to hraní na ty strachy. Prostě stejně jako jsme to zažili se sudeckými Němci v první volbě, pak uprchlíky v té volbě druhé, tak teďka se prostě hraje na strach z války, prostě věc, která je prostě lidsky naprosto přirozená a tak dále. A o to jako mi přijde jako morálně odpornější tyhle ty strachy vlastně uměle vyvolávat a podřizovat je zájmu předvolební kampaně. Tomáš Hlub. Já bych možná tři takové jenom body k tomu, naprosto souhlasím s tím, co bylo řečeno. Domnívám se, že je velký rozdíl mezi vnímáním nebo touhy po míru u lidí, kteří nejsou lídry společnosti, protože tam si umím představit, že ti lidé to vnímají jako jakousi svoji touhu, aby ten svět byl hezký. A to nějak chápu. V okamžiku, kdy to dělají lídři, tak se mně zdá, že to je zločin. A pak je ještě třetí věc, je, že teda se přiznám, že v tomhletom jsem naprosto jako si nějak jako zděšen, když do toho vstoupí nějakí intelektuálové a nějak to jako intelektuálně vysvětlují. Já jsem měl docela intenzivní diskuzi s panem profesorem Hořejším, který se mnou diskutoval a skončilo to nějakým takovým jako potom z jeho strany ironickými poznámkami. A musím říct, že to naprosto nerozumím, že člověk jako s nějakými takovými to, jako řekněme, intelektuálně asi velmi kvalitními pohledy, jako najednou ten intelekt zúží k neschopnosti vnímat souvislosti. Tak toto vnímám jako vlastně určitou obrovskou otázku toho, co to znamená intelektualismus jako takový. Tak to bylo zodpovězeno. Další dotaz, prosím. Já jsem Vladimír Albrecht a přece jenom bych si rád udělal jasno v jedné věci.
Jak je hluboký ten konflikt? My řekneme Rusko a máme automaticky na mysli tu věrchušku. Odstraníme ty nahoře toho Patruševa, Putina, Medvěděva a tak dále. Ale jak je to s tou podporou toho lidu, které se té věrchušce dostává? Je to, já mám dojem, že to je trošku zjednodušení, když se jako řekne, že se všichni na té ulici, když jim někdo nastaví ten mikrofon, tak se bojí odpovědět jinak, protože někam šli a kdyby řekli svůj vlastní názor, tak už tam nedojde, kam chtěl jít, že? Protože by to... jako není ta hloubka toho konfliktu opravdu, toho problému tak velká, že i ten ruský lid zkrátka, jako co se s ním musí změnit, aby toto, na co čekají, pardon, pane profesore, ty vaši intelektuálové, kteří, já tomu rozumím, já jsem z té generace, která zažívala strach z 50. let, ale prostě v 50. letech, ale prostě teď mi to připadá tohle hodně nesrozumitelný a že to ukazuje tu hloubku toho problému. Ostatně tady vyšla taková poměrně dobrá knížka Všechny cesty vedou k válce od Vojtěcha Boháče a on tam tak naznačuje, jakože v těch východních oblastech té Ukrajiny, že ty lidi automaticky v sobě měli, to jsou ty západní fašisti v tom Lvově a ty nám tady nemají co povídat. A prostě ty lidi jsou přesvědčeni o tom, že ten spravedlivý ruský svět existuje a na to jsou nakonec, když vezmu tu strašnou úmrtnost těch jednotek, jsou ochotni klást svůj život. No, jestli na to mám odpovědět, nepochybně ten Putin velkou podporu má mezi jaksi těmi nižšími vrstvami. No ale uvědomme si, když vidíte, já jsem v roce 2018 s přáteli jsme udělali velkou cestu po Transsibirské magistrále, 3 neděle do Vladivostoku. A tam prostě, a udělali jsme si výlet do stepy, tam žijí lidi, kteří prostě nikdy nepřekročili hranici okresu a nechápou tyto změny, vědí, že prostě teda v Moskvě je car, no pak byl generální tajemník, teď je prezident, on se musí poslouchat a hotovo. Já bych tady řekl, vytanula mě taková jedna událost. V roce 1953, když bylo povstání ve východním Berlíně, tak jeden z těch komunistických funkcionářů měl projev a řekl, že politické vedení je zklamáno chováním dělnické třídy. A Bertolt Brecht, který si to mohl dovolit, sarkasticky řekl, jestliže vedení státu nesouhlasí se svým lidem a není spokojeno, je třeba lid rozpustit a zvolit jiný. Ale to bylo míněno jako vtip, ale ono prosím vás něco na tom je. Je třeba rozpustit ruský lid, ne v tom smyslu samozřejmě fyzickém, ale uvědomme si, jak to řekl pan doktor Kellin, že tady, jak se vyjádřil, více než 100 let probíhá debilizace ruské populace, která samozřejmě se musela někde projevit. A já vidím hlavní problém v tom, abyste měl demokracii, tak musíte mít co? Silnou střední vrstvu a svobodné vlastníky, kteří něco mají. Jejich základní potřeby jsou saturovány ekonomické a mohou tedy se věnovat věcem veřejným. To tam není. A... takže to je tím. A tady, ale samozřejmě role inteligence v ruské je nezastupitelná. Já, ačkoliv se to může tady třeba zdát divné, já mám Rusko rád. Mám rád ruskou kulturu, v Rusko věřím samozřejmě ne, v ty bandity, kteří tam dnes vládnou. A věřím, že jednou k tomu dojde. Já už se toho nedožiju, mám 68 let, ale já nejsem centrem tohoto světa. A kdy to bude, to já nevím. Doplním možná ještě odpověď Ondřej Soukup, co se týká vlastně ruské inteligence, možnosti odporu v ruské společnosti a tak. Tak... já bych řekl, že možná 2/3 představitelů ruské inteligence, které já znám a který jsou moji přátelé, tak se momentálně nenacházejí na území Ruska.
zejména teda pokud jsou mužského pohlaví. A ten exodus prostě byl obrovský a to, o čem mluvil pan profesor, že vlastně v posledních, já nevím, 100 letech v Rusku probíhala víceméně jakoby negativní selekce těch elit, které prostě nejdříve během bolševické revoluce, čistky v roce 1937, druhá světová válka a tak dále. Takže skutečně ti lidé, kteří právě by měli na to jako intelektuálně, ale i nějak navazovali na nějakou tradici, tak v drtivé většině prostě jako přišli o život nebo skončili v zahraničí. Takže jako ruská inteligence se samozřejmě může něco jako snažit, nicméně je jako odříznutá a zcela vědomně ten stát jí vytlačoval z toho veřejného prostoru přinejmenším od těch demonstrací zimy 2011-2012, kdy Kreml pochopil v okamžiku, kdy mu tam v Moskvě bylo nějakých 200-300 tisíc lidí právě z té střední třídy, jako to mluvil pan profesor, takže prostě jako bude sázet na ty tradicionalisty, na venkov, menší města, lidi z těch monoměst takzvaných, kde máte prostě vlastně město, které je postavené okolo jedné fabriky, že? Takže tam skutečně nějakou ekonomickou nezávislost nezískáte. A takže oni jsou v tomto ohledu jako ve velmi jako nezáviděníhodné situaci. A co se týče jako podpory té války jako takové, tak myslím si, že ano, je to podporováno a je tam ale směs takových, jako někdo říká, no tak když už jsme to začali, tak prostě to musíme dotáhnout. Jako, nebo je to moje vlast, jako to, že jí vládnou tyhle ty, no tak to se nedá nic dělat. Stejně důležitý, že je to moje vlast. A další mají prostě jako ještě nějaký takový ty postimperiální syndromy prostě, jako no jo, no tak možná jsme se neměli buchví, ale zase se nás všichni báli. Jo, je to jako směs těch důvodů, ale já se zase si myslím, že není nějak jakoby hlouběji zakořeněná. Jo, že jsou to věci, které s časem se mohou změnit. Ty postimperiální syndromy, teda nechci panu profesorovi úplně líst do zelí, že, ale známe to z Francie, z Velké Británie z 50. let, kdy vlastně to vyrovnávání se s tím, že předtím jsme byli součástí nějakého velkého, nebo Rakousko po první světové válce, že? Takže to jsou věci, které se ten čas jako nějakým způsobem změnit může. Jo? Ale předpokládá to tedy skutečně, jako, že bude nějaký vnější impuls, třeba ta porážka ve válce, nebo prostě totální výměna lidí v Kremlu, aby se to postupně dostávalo i do té společnosti. Ještě dotaz, prosím. Štěpánka Ryšová, dobrý den. Já mám jednu krátkou otázku, ta se týká hranice. Asi to bude na vás, pane profesore. Při pohledu na mapu, ta hranice východní ukrajinsko-ruská vypadá dlouhá a beznadějně ničím nechráněná. Ani vysoké hory, ani široká řeka, nic. Rovina, pole, černozem. Já jsem se chtěla zeptat, jak ta hranice je stará? Jak vznikla? Kdy vznikla? Co jí vlastně dělá? To je jednoduchá i složitá otázka zároveň, bych tak řekl. Jsou to bývalé hranice mezi svazovými republikami. Když se rozdělil Sovětský svaz Bělověžskou dohodou 8. prosince 1991, kterou podepsali teda představitelé Ruské federace, Bělorusy a Ukrajiny, tak bylo stanoveno, že hranice svazových republik jsou mezinárodními hranicemi. A na to pak přistoupili v podstatě všichni. Ono to jinak udělat nešlo, protože v opačném případě by došlo k tomu, k čemu došlo v Jugoslávii, ale
abych tak řekl, povýšeno na třetí nebo na čtvrtou. I tak těch místních konfliktů bylo hodně. Čili konsenzus tehdy byl, hranice svazových republik jsou mezinárodními hranicemi. Konec konců i Rusko budapešťským memorandem tyto hranice z roku 1994, tyto hranice Ukrajiny výslovně uznalo. Když to bereme historicky, tak se musíme uvědomit, co to je Ukrajina, co to vůbec znamená a jak se dostala do Ruska. Co to je Ukrajina? Země u kraju, na okraji. V podstatě to byla ta pustá pole, která po tatarském vpádu byla vylidněná, dostala se napřed do rámce litevského velkoknížectví a když došlo ke spojení Polska a Litvy, Lublinskou unii, tak se to z toho stalo vlastně východní pohraniční území Polska proti Osmanské říši a Tatarům, proti Krymu, Zlaté hordě. A postupně od východu se toto území osídlené vojenskými kolonisty, kozáky, dostává do rámce ruského státu na etapy. Souvisí to jaksi s povstáním kozáků, Chmelnický 1649, 1654 Perejeslavská rada, kdy ti kozáci přijali svrchovanost ruského cara, 1687 Andrušovský mír, rozdělení Ukrajiny mezi Polsko a Rusko podle Dněpru a pak samozřejmě dělení Polska. Tak se to Rusko posouvá na západ. A tady taky je ten rozdíl, čím dále na západ, tím déle to území bylo v rámci polského státu, čili pod vlivem západní kultury. Také na západě samozřejmě jsou řeckokatolíci. A tím slabší ruský vliv. Ti, co jsou na východě, tak samozřejmě tam ten ruský vliv byl nejsilnější, protože byli nejdéle v rámci ruského státu. A tady bych chtěl říci, že Putin nechtěně, já říkám, dotvořil ukrajinskou identitu, protože Ukrajinci se nedefinují jazykově. Primárně ne. Je spousta ruskojazyčných Ukrajinců, kteří neumí rusky, nebo neuměli. Teď se učí. To je případ i Zelenského. To není jeho rodný jazyk. A tím, že jaksi tam vtrhl, tak odpoutal, abych tak řekl, i ty východní Ukrajince od Ruska. Vykopal příkop, který nebude zasypán ani za 2-3 generace. Čili ta hranice historicky se nedá nějak odůvodnit, ale v žádném případě toto nemůže být důvod, aby Rusko, notabene, když teda už jednou tu hranici uznalo, se snažilo ji násilím změnit. A ještě tamhle se hlásí dlouho mladý pán. Ano. Jsi jeden z posledních dotazů už. Tady. Děkuji. Karel Moršný, Žerotín. Já bych měl otázku ohledně Německa. Zajímavý by váš názor na jejich poněkud vlažný přístup k podpoře. A to jak z nějakého historického vývoje, tak aktuální situace geopolitické, tak řekněme nějaké morálky. Děkuji. Já bych tomu dovolil ještě připojit si dotaz od z chatu, který přišel, který vlastně tuto otázku rozšiřuje na možnost pomoci od nás, kromě toho, co už děláme, jak, jestli můžeme nějak ještě dál pomoct Ukrajině. Takže Německo a Česko, jak mohou pomáhat Ukrajině. No, Ondřej Soukup, že by se ujal. Tak já bych začal, já bych k tomu Německu. Historickou část bych nechal panu profesorovi vlastně o tom poválečném vývoji Německa, o Ostpolitik Willyho Brandta a tak dále. Je to věc, která prostě, a viděl jsem to i když jsem žil v Rusku a bavil jsem se s německými diplomaty nebo podnikateli, tak to byla taková jako směs jednak toho obchodu, jako, že samozřejmě oni tam vydělávali jako velmi pěkné peníze a současně oni říkali jako ten Wandel durch Handel, tedy tu změnu jakoby přes ten obchod
A to byl ale opravdu jako konsenzus německých politických elit. A to až vlastně do toho února loňského roku. Ano, my můžeme samozřejmě vyčítat Německu, že se jako nedostatečně zapojuje do nějaké té pomoci, ale já bych zase řekl, že to je jakoby tak natolik tektonická změna, co se odehrála během těch prostě 8 měsíců, kdy vlastně oni de facto zahodili politiku, kterou budovali od 70. let. A vlastně museli ji přizpůsobit, protože zjistili, že ta jako výchozí premisa, a pojďme spolu kšeftovat, protože tím pádem nebudeme muset spolu válčit, je v případě Vladimira Putina chybná. Jo, takže oni se, to je jako, myslím si, že nikdo, kdo jako nezná trochu tu jako německou politickou kulturu a vlastně to fungování, kdy oni vlastně oni to všechno konzultují mezi sebou a odbory a zaměstnáte a já nevím, kdo. Energiewende prostě, to jim trvalo snad 10 let, než se na tom vlastně shodli. Jo, a teďka tady najednou během 8 měsíců, šup, a je to jako velká změna. No, takže jestli... Já možná bych k tomu dodal, že já překvapivě si ty schopnosti Německa se posunout jako velmi vážím. Ačkoliv z našeho pohledu třeba je to posun malý, nebo měl, očekali jsme větší, tak jako já bych řekl, že i po té stránce právě toho, jak mají zakotvený ty, a teďka nejenom obchodní, ale já myslím, že oni to mají i eticky. Já když jsem tam, protože jsem část svých studií právě dělal v Německu, tak ty jejich představy o míru jsou tak hluboce spojeny s touhletou rovinou toho občanské společnosti, která vytváří ty normální přirozené ekonomické podmínky, že já jako musím říct, že skláním se před Německem, jak jako rychle jsou schopni to reflektovat. Jo? Protože vlastně opravdu ta Merkelová s tím vším, co jsme ji obdivovali, tak byla zakotvena v něčem, co teďka musí říct, že se vlastně zásadně bytostně mýlila, že? A on taky jako přizná nakonec. Jo? Sice to je jako teda pro mě z pohledu nějaké schopnosti sebezpytu. To je jako docela jako obdivuhodné, teda, musím říct. Ačkoliv, jo, bychom řekli, oni měli mnohem víc a ty leopardi už tam dávno měli být a já nevím co všechno. Ale jako duchovně, když to řeknu, nebo pastoračně, teda jako já teda klobouk dolů. Já bych mohl k tomu říct jenom jednu věc. Můj zet je Němec, dcera žije v Německu, mám tam vnoučata. Tam skutečně přežívá pořád takový, i když už je to třetí generace, už pomalu čtvrtá, takový ten pocit viny. Jo, takže je nechuť posílat někam, aby se zase neřeklo, Němci zase útočí, jo, militarizují, což samozřejmě Kreml řekne tak jako tak. Takže na tomhle nezáleží, ale souhlasím s tím, že posun tady je za těch 8 měsíců. A co se týče té druhé věci, samozřejmě, já jednoznačně jsem proto, aby se tam ty tanky dodali, protože každý, kdo byl na vojně a má nějaké vojenské vzdělání, jako třeba my jsme dostali na ještě vojenských katedrách vysokých škol, tak první, co se učí, je, že jedině útok je prostředkem k porážce nepřítele. To neplatilo jenom v Československé lidové armádě, to platí už od dob Sumeru a Egypta, že obranou ještě nikdy v dějinách nikdo žádnou válku nevyhrál. Čili pokud říkáme ano, je správné, aby Rusové byli, pokud to bude, vytlačeni z těch okupovaných území, a když už ne ze všech, tak aspoň teda z maxima, a řekli jsme tady A, tak musíme říct B. V tom případě je třeba dodat tam tanky, protože to je útočná zbraň. Protivětadlové dělostřelectvo nebo HIMARS a tak, tak to je důležitá věc, ale to je obrana. Tady musí být technika na útok. Tak. Jestli tady už není žádný dotaz, tak ještě tady. Tak poslední.
dotaz. Dobrý večer, já jsem Martin Schneider. Já bych se chtěl zeptat, když se teda bavíme tady o míru, tak on teda potom nastane třeba nějaký mír na Ukrajině, ale jak to bude třeba s nějakým vyrovnáním nebo odpuštěním mezi Ruskem a Ukrajinou po všech těch městech srovnaných se zemí a masovými hroby a vším možným, co se tam stalo. Jestli třeba jako, jak dlouho to bude trvat? Tak, já se vyjádřím nejprve k té otázce odpuštění. Mně se zdá, že se s tímhletím slovem musí v takovéto situacích nesmírně šetřit. Odpuštění, jako aby to byla věc vnitřně pravdivá, tak je nesmírně dlouhý a náročný proces. A je to nějaké maximum, které věříme, že je možné, ale musíme být realističtí v tom, že to není deklarace, která se udělá, ale je to opravdu nějaká vnitřní obrovská duchovní změna, která taky teda, jestliže má být pravdivá, tak podle mě jediná šance je, že je zakotvena v nějaké víře ve spravedlnost, která nás přesahuje. Já si myslím, že jinak vlastně to není možné. A mně se zdá, že vlastně to křesťanství někdy je velmi nebezpečné v tom, že s tím odpuštěním strašně spěchá. A že pak to je nikoli v odpuštění, ale je to hran, která vlastně ničí nakonec obě dvě strany. Takže já myslím, že odpuštění je ideál, který věřím, ale domnívám se, že je potřeba s ním být velmi opatrný, jako s něčím, co je dlouhatánský proces a je to vlastně nějaký, skutečně to ideál, který je někde na konci. Já odpuštění jistě jednou bude možné, ale předpokladem je každého odpuštění, že ten, kdo se provinil, uzná svoji vinu a provede nějakou sebereflexi a lituje toho, co udělal. Odpuštění, jakože podepíšeme nějakou deklaraci, my vám odpouštíme, no tak to je cár papíru, to nemá hodnotu ani toho ingoustu, kterým jsem to podepsal. Čili, a to je právě velký problém. Německo provedlo svoji hlubokou sebereflexi. Oni si těch 13 let nacionálního socialismu tvrdě odpracovali po válce. V Rusku, jako dobře se řekne, ano, Stalin zločiny, ale taky on vlastně nebyl tak úplně špatný, že jo. No, vyhrál válku a byl pořádek, reflexe nula. No a tady se to bude opakovat, čili dokud Rusko samo, a Rusové především, jak si neuznají, že tady udělali strašnou věc, tak o nějakém opuštění jako nemá smysl mluvit. A myslím, že to není otázka pro tuto generaci. Já bych to jenom doplnil, protože já jsem na Silvestra přijela právě kyjevská kamarádka a ona, přitom ona sama je původem z Doněcku. Jo, tam vlastně se přestěhovala až po roce 2014. A ona mi říkala, že prostě byli jsme někde na procházce a slyšela ruštinu, protože ona je ruskojazyčná, ale ruštinu prostě s moskevským přízvukem. A říkala, hele, já mám z toho prostě husí kůži. A říkala, že to je vlastně stejně jako její babička, která zažila válku, tak prostě do konce svých dnů, když slyšela němčinu, tak prostě jako se jako takhle schoulila. Jo, takže my si nedovedeme jako představit hloubku toho, co se tam teďka odehrává. A jako, takže mluvit o nějakém odpuštění v nějakém prostě dohledném horizontu asi jako úplně nejde. A ono to nešlo úplně, protože i ten proces toho jako německého vyrovnání se s nacismem taky vlastně nebyl jako rychlý. Jo, to de facto to skutečně začíná až vlastně v druhé polovině 60. let, kdy dorůstá ta generace, která se prostě zeptá svých rodičů, hele tati, a co to tady je ten odznáček, co tam lámáš tamhle v šuplíku, jo? A nějakým způsobem prostě začne klást ty otázky. Jo, a takže
pokud Rusko nějakým způsobem se z tohohle toho vymaní, tak to je otázka prostě generací. Tak já se moc omlouvám, ale už opravdu tu diskuzi musíme ukončit. Tam už máme 10 minut. Ano, ale už máme asi 10 minut přes, nebo ještě necháme jeden dotaz. Tak poslední, prosím, ale jsme rádi, že se ptáte. Budeme muset příště začít dřív. Tak dobrý večer. Děkuju za leccos, co jsme slyšeli. Chtěla bych se zeptat na situaci tady u nás, právě těch ukrajinských maminek a s dětmi, protože to souvisí s mírem, protože mír souvisí, co máme vnitru, jestli máme taky pokoj, smíření. A nejsme všude jenom v křesťanském prostředí. Já bývám kus za Prahou, kde je ubytovna, kde je zhruba 50 maminek s dětmi a jedu autobusem, některé znám, a jedu autobusem ještě zastávku dál a dva řidiči na ně velmi nadávají. A nejen ty dva řidiče. A oni jsou slušní tedy, ale jsou tam i 3-4 muži, tak řidič nadává, proč ty muži nejsou na Donbasu a tak dále a jak měli dopravu zadarmo a tak dále. A myslím tedy ty vztahy i tady u nás. A ty maminky některé opravdu, když se třeba ptám, jdeme spolu od vlaku, jak se daří, tak vždycky všechno dobrý, protože se bojí říct nějakou stížnost, že? Jestli existuje, existuje česko-ukrajinský časopis pro děti, Raketa, jsem ho tam dávala, a jestli existuje česko-ukrajinský časopis dospělácký, takový nadějný, takový, který by byl ke snášenlivosti a k dobrým vztahům a možná i pro ty lidi takové pozbuzení naděje, protože oni řeší teď ty hluboké témata i to odpuštění a tak. Tak existují, jako v Česku vychází dva časopisy, ukrajinský žurnál a Porohy, které jsou teda jako vysloveně jako v ukrajinštině celé, jako občas jenom dělají nějaké česká čísla, ale je to otázka spíš takové té, řekněme, vzdělané části Ukrajinců, kteří už tady třeba žijí, já nevím, 20 let. To, co se ta vlna migrační, tak to jsou lidi, kteří prostě jako používají internet. Ty už jako nějaké jako tištěné časopisy příliš nepoužívají a těch jakoby internetových zdrojů je poměrně hodně. A tím spíše, že tady prostě docela dost i lidí, kteří se na Ukrajině byli novináři nebo spisovatelé a tak dále, takže jako nějaká informační jako sféra tady je, ale ty lidé prostě řeší poměrně jako existenční záležitosti, takže představa, že by se jako po večerech ještě četli prostě nějaké jako intelektuální eseje, asi jako chybná. Tak děkuji moc všem, ať už tázajícím se, tak odpovídajícím. Děkuji dnešními hosty Dominikánské 8. Byl Ondřej Soukup, redaktor Hospodářských novin, odborník na Rusko a postsovětský prostor. Děkuji, nashledanou. Děkuji. Také profesor Jan Rychlík, historik z Ústavu českých dějin Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, odborník na moderní dějiny slovanských národů. I vám děkuji, pane profesore, nashledanou. A plzeňský biskup Tomáš Holub, díky, nashledanou. Platforma Dominikánská 8 se bez vaší podpory neobejde. Pokud vám naše činnost připadá smysluplná, pomůže nám i 20 koruna se shlédnutí videa. Předem vám děkujeme.